Dámy a pánové, naším dalším hostem je Chilita. Naším milým hostem je Chilita, kterou právě vyrazili ze Stardance. Ano, přesně tak. Co tomu říkáte, Chili? Je to smutné. Já jsem včera jsem měla tu konverzaci s PR vedoucím o České televize a říkám, já jdu k panu Krausovi a teď mě zrovna vyřadili. Já vůbec nevím, o čem budu mluvit, protože já vlastně jsem z toho ještě smutná. Dřív, no, právě. A on mi říkal, ty jdeš přece do show Jana Krause. Tam nemusíš mluvit. Právě. Tam si jenom necháš, aby ti skákal víc do řeči. A máš vyřešeno. No to je blbej, protože... My jsme... vy jste byla domluvená dřív, než vás tady vyřadila. My jsme útulek pro všechny vyřazené ze státe. Protože já mám pak pocit, že jsem jako doma, víte? No. Ale, no tak to víte, tam rozhodují taky lidi. Oni teda v těch prvních fázích nemají takový vliv, ale nějaký mají, no tak vám dali míň, než dali těm druhým, nebo tak vy jste v tom hodnocení byla někde uprostřed? Já jsem byla předposlední, myslím. No, tak to už jste byla dole hodně. No, já jsem byla hodně dole, no. A vy jste tam měla prý nějakou nehodu s šatama předtím? Já jsem měla takovou nehodu s šatama a vlastně já jsem byla přinesla takový dárek. To jste hodná, dej dar, nepřines nic. No, já jsem přemýšlela chvilku. Kecáš. Jo. Tak děkuju. Jo, to je tvůj parfém, že? Děkuju. To je Martinův parfém. Dejdi. No, uvidíme. Jen tak... Děkuju. Já se úplně vedle vás chvíju, jen tak taková odbočka, jo? Ale já, když jsem vás viděla, tak jsem mi úplně zatajil dech, protože když mi bylo 14, tak jsem byla ve studiu 7. A měli jsme spolu rozhovor a já jsem tam mluvila o českých Vánocích nebo o vietnamsko-českých Vánocích. A pamatuju si, jak jste mi pochválil češtinu. A já jsem řekla, děkuji, já jsem z Příbrami. Tam měla... Pravda, kdo by to u vás čekal? Oni po tomhle rozhovoru mu ten pořad zrušili. No, každý... Korektně. Ne, zpátky k vám. Já jsem právě přemýšlela, co přinesu jako dárek. Říkala jsem si, že přinesu nějakou pochoutku, to se úplně nabízí, že jo? No, a vy jste kuchařka známá. No právě, a s produkcem řekla, jak vám přinesu nějakou bizarnost vietnamskou, jo? A kravina, to asi vás mají rádi. Ale já jsem si říkala, že naposledy, když tady byl kolega Berky, tak tady strávil půlku rozhovoru tím, že vám servíroval chleba s ibiškovým máslem. No, já to mám rád. A já se s váma chci spíš povídat. Takže jsem vám přinesla svoji kuchařku tady. Dobře, děkuju, Špetka čili. Máte doma kuchařku? Kdyby náhodou, my bychom si ji potom půjčili pro paní. Pak tady mám neboj se, ona stejně bude šít furt, takže. To je taška jdi do Petržele. Aha. Na pasivně agresivní komunikaci, takže moji máma ji má moc ráda. Na třeba, pasivně ale... agresivní komunikaci. Do Petržele, že víte, jako když jdete třeba nakoupit a chcete, aby třeba vás nikdo nepřebíhal, nebo aby vás nikdo na vás moc nemluvil. Tak mu ukážu, jdi do Petržele. No, tak jenom takhle ukážete, ale vy to nepotřebujete, vám stačí. Ne, no, nestačí. Já mám takový Petržel. Já mu ukážu Petržel a on... Ale každopádně, když se bavíme o té sukni, tak tady jsem vám přinesla právě kousek té roztrhané sukně. Tohle je, prosím vás, oficiálně nejslavnější sukně na Praze 7. Tak. Prosím vás, popište mi, co se vám to tam přihodilo? Vy jste se zmítala nějak v tom kostýmu, nebo co? Ano, mě se vlastně zasekla, my jsme tam měli šály jako rekvizitu, chtěli jsme se houpat na šálách a mě se ta sukně, ten tyl vlastně zasekl o tu šálu. Můj tanečník, tady Kuba, ji chtěl velmi akčně jako strhnout, tak se roztrhla a my jsme se o ní pak hezky klouzali. Ale vy vlastně víte, jaké to je spadnout v živém přenosu. Jste přišla nějaká naboukaná, ne? Ne, já jsem si počítala vašeho rešeršistu, že? Jo. Říkám, kde já se mám prozradit a všechno, teď uděláme výměnný obchod. Jo, vy jste taková naboukaná. Ale prosím vás,
Vy to děláte na Instagramu nebo kde, že jo? Ano. To vaření. To je takový váš dominantní produkt, ale vy jste byla v tom Survivoru a Masterchefu a v každý show vlastně. Tohle byla jediná, kde jste nebyla. No, ale ještě to jsem nebyla ve Výměně manželek. Ale to vlastně máte taky za sebou. Je vidět, že jste se narodila tady už. Jste se narodila tady, že jo? Ne, já jsem tady od malička, jenom. Od pěti let. Od pěti let, jo. Já myslím, že jste se tady narodila už. A vy máte bratra? Mám bratra, ten se tady narodil. Ten se tady už narodil. Ten mluví česky s vietnamským přízvukem. Ne, vietnamsky s českým přízvukem, obráceně. Jo? Mm-hmm. No, ale tak vy jste tady od pěti let a byla jste v Příbrami nejdřív. Ano. Jo? Tam jsem vyrůstala. No, ale no tak ono dneska to už je celá taková komunita český Vietnamci, vietnamský Češi, že jo, to je něco. Každá vesnice má svýho Vietnamce. Přesně tak. Co tomu říkáte? Tak nám to vychází podle plánu. Ale já jsem za to vděčný, že tam máme. Máme otevřeno večer, hele. Co byste bez nás? No, a vždycky si každýho, kdo je na venkově, říkám, máte tam Vietnamce? Říkám, no, samozřejmě. A jak vypadá váš tradiční nákup ve večerce? Co si tam kupujete nejčastěji? Když k nám chodíte teda. No, koulíte očima, hele. Co zase byste ráda? Ne, to já se jenom takhle ze zvědavosti, jak vypadá. No to, co potřebuju, tam kupuju. Ale on tam má všechno. On tam má všechno. On má smíšený zboží, všechno. A nikdy nemá zavřeno, že? No skoro nikdy nemá zavřeno. Má tam všechno. On dokonce jednou jsem měl něco s nohou nebo s rukou, jak jsem se šel podívat tam vzadu, protože tam má různý takový to. A on tam měl i ty stahovací právě věci takhle na klouby. Tam opravdu všechno, on výborně vychytá, ale myslím, že to je dar vůbec Vietnamců. Co tam tak bude potřeba, co tam tak lidi budou kupovat? Otvíráky, baterky, to všechno tam je. No to máme všechno nastudovaný. Jo. No, přesně tak. Jak a my máme na všechno, máme tygří mas a ta se dává úplně na všechno. To vím. Vás bolí hlava, tygří mas, máte zlomený srdce, tygří mas, prostě. To vím, vypadnete ze Stardance, moje máma mi poslala tygří mast. Takový den. Abyste se vykoupala. Že se potřete celá, jo. No, ale prosím vás, ale tak tam vznikají určitý komplikace, že jo, té vietnamské tradice a toho českého prostoru. Četl jsem, že klíčová je rybí omáčka, nebo co? Ano, klíčová je rybí omáčka, protože to je... Ta vám musí chutnat takzvaně. Když jako no. Třeba přivedete partnera a on by řekl, že mu to nechutná, tak je doma zlé, jo. To je takový test vlastně. To je takový test. To je návod, mě se často lidé ptají, jako návod, jak zbalit Vietnamku. To říkám, nauč se čichat k rybí omáčce. No to je docela tučná cena. A toho blažení. A vy máte rád rybí omáčku? Ne. Já mám češku. Jo. Ne, tak z jaký ryby to je? Z mrtvý. To vím, ale z jakýho druhu? Většinou jsou to... Tak různě většinou to bývají sardinky, anebo je to takzvaný kábong, ale to nevím, jak se řekne česky, taková speciální jako druh. To tady ryby. Asi nemáme. Ale sardinky vlastně. Sardinky. No a to je rybí omáčka. A proč je to klíčový? Jako... Je to klíčový, protože to je vlastně ochucovadlo číslo jedna ve Vietnamu. My vlastně nepoužíváme tolik sůl, my vlastně většinou do všeho cpeme tu rybí omáčku. A to je právě ta specifická vůně, když vstupujete do vietnamské domácnosti. Aha. Ano. Pro vás je to exotika, pro mě je to domov. No, ale vy jste někde zmiňovala, že je velký rozdíl, když mladí přivedou svý partnery k rodičům, česká ano. Dvojice a vietnamská, nebo česko-vietnamská a jenom česká. Že ty český přijdou a pak si jdou někam do pokoje, zatímco vy jste zmiňovala někde, že vy když přijdete, tak vlastně přicházíte i do té rodiny toho partnera s tím, že budete pomáhat té hospody. Ano, přesně tak, protože my jsme vlastně jako Vietnamky trénované od malička, proto jsou podle mě Asiatky tolik v kurzu, že jo? Protože oni od malička jsou vlastně trénovaní a vedení k tomu, aby vám jako sloužili. To znamená, že když přijde Vietnamka k vám na návštěvu, tak můžete vlastně hned jako říct, hele, umím v okna. A ona řekne, jasně. A ještě udělá to jako s radostí. Co vás to popisujete nějaký zázrak úplně? Jsou, nebo, jo, je to tak, no.
Takže ne, my jsme opravdu vedení k tomu, že když přijdete, tak automaticky se zeptáte i třeba při prvním setkání, s čím vám mohu pomoct. Pomoci. No přesně, a to se tak u nás bere jako jenom zdvořilostní otázka. No, u nás ne, u nás vlastně i třeba vietnamská tchyně, tak ta to automaticky očekává. Že ona no, to očekává. Že když její syn si přiveze nějakou dívku domů, tak ona automaticky vlastně očekává, že ona se objeví a hned jde do kuchyně, hned jako pomáhá s vařením, hned je prostě užitečná. Takže a proto vlastně opravdu... No ta tchyně jí řekne, teď udělej tohle. A ona přijde zase ještě někdy tahle, tak udělej. Ne, no, záleží na vás, jestli jí to za to stojí, že jo? Jo. Ale jo, je to prostě taková tradice. My to považujeme za takovou jako... Za takovou, ale to je opravdu jako vidět ten rozdíl těch kultur, protože mě kolega zase vyprávěl z divadla, nebudu ho jmenovat, že se ženil, měli svatbu doma, uklízelo se po obědě, on chtěl pomoct s tím nádobím, že ho odnese do kuchyně, vstal, uchopil ten talíř a ten jeho otec ho takhle chytil za ruku, říkal, sedi si! Uděláš to jednou, budeš to dělat do smrti. Jo. Jo? No, úplně jiný pohled, jo. No to je, a je tam nějaká komplikace třeba v těch vztazích Vietnamka, Čech, nebo Vietnamec, Češka, něco, co tam je takový háklivý? Háklivý. Jako protože vycházím z toho, že zázemí máte vietnamský rodiče, jo, když si představím. No takže tam je něco citlivého, co třeba Češi nevědí, nebo naopak něco zase citlivého pro Čechy, co Vietnamci nevědí. Jestli... Tak těch oblastí je spoustu. Já si myslím, že každý jako chlapec, pokud chcete chodit s Vietnamkou, tak musíte absolvovat podle mě tak jako půlroční trénink. Opravdu? Školu, přesně jako tak. V čem? No, abyste se připravili právě na to setkání s těmi vietnamskými rodiči, protože když si vezmete vietnamskou ženu, tak vy si musíte uvědomit, že si s ní berete celé příbuzenství. Jo. No, ano, a všechny jeho problémy. A co kdybychom jako byli nedostupní? Nedostupní, jak myslíte? No, by nevěděli, kde jsme, jako. Jako, že byste se nikdy neobjevili? Že byste byla jako Kolombová žena, jo? Nebo jak to myslíte? Neberte to, představte si, že jsme partneři, a bych řekni doma na schle, že se uvidíme někdy, ale teď nevíme kdy, a byli bychom někde jinde. Ne, to máme takovou širokou síť, že my si vás najdeme všude, že jo? A jak hledáte, hele? No tak my máme prostě síť takový... No máte v každý vesnici toho. Jo, právě. No, pojď, jo. Je tu nějaká věc. Já jsem se vás zeptala, jak vypadá váš nákup, ale já vlastně vím, jak vypadá váš nákup, že jo? To máte od svých lidí, jako? No jasně. Fakt, jo? No, tak si dávejte pozor na co mi dneska řeknete. A je přišla už vidíná dobrodějka. Ne, to aby vám jenom, prostě maximálně se vám objeví taková banda malých mužičků uprostřed noci. No ne, tak já si to umím představit, je to daný a rozdílnost kultur a tak dále, ale tak... Obě ty strany musí respektovat to, že tam je určitá rozdílnost, že jo? Ano. Tak se trošku můžou přizpůsobit. Ta česká jsou... určitě. No, ale pak jsou věci, které se nedají přizpůsobit, nebo je to už moc v rámci těch zvyklostí, ne? Tak záleží, jak konzervativní rodiče máte, protože no. Třeba ti moji, ty jsou jako liberální, protože musí, protože se na to jako zvykli, ale jsou rodiče, kteří třeba přesně jako nechtějí, aby to jejich dítě mělo českého partnera právě, protože ta vietnamská komunita hodně lpí na těch tradicích, ano. Na rodině a pokud si k sobě pustí jako velkýho bílýho kluka, který vlastně nerespektuje ty tradice, tak najednou vlastně je tam takový jako chaos, porušení. A vlastně ten respekt ve Vietnamu je hrozně důležitý, třeba když oslovujete někoho na ulici. Ve Vietnamu, když se mě zeptáte, jak říct ahoj, tak vlastně nic takového neexistuje, protože vy, když vidíte nějakého člověka na ulici, tak nejdřív musíte jako si tipnout, jak starý asi je. Nejdřív řeknete, o, muž, žena, pak jak starý je, ale nejenom jako kolik je vám zhruba let, ale jestli jste starší než moji rodiče a o kolik starší, nebo mladší než moji rodiče a o kolik mladší. Si musím všechno říct, když někoho potkám. To si přesně tak, ale na základě toho zvolíte právě zájmeno. Na základě toho zvolím zájmeno? Přesně tak. To oslovovací. Ano, to oslovovací. Takže třeba u vás bych řekla, že jste... Ona řekla, u vás bych řekla, že jste... A já dělá, že budeš vracet. Počítá. Ne, já bych vám řekla čau, bak, knaus.
Čau, čau, bakkrát. No, to mě neodvazuje nějak. No, to je jako... dobrý den, strýčku Krause. Jste si mě nacpala do rodiny, hele. Čau, čau, strýčku Krause, hele. A proč strýčku, proč ne pane Krause? Ne, tak strýčku, no tak zase, záleží, neexistuje jakoby pán, že musíte jako, že pán už je jako, že byste byl o hodně starší než moji rodiče, jestli jo, chcete, klidně vás tak... Takže strýček osvědět. Je to jako lepší, a jo, kdyby ano. Bylo čau brácho Krause, tak to jako, že jsme mladý, jo, nebo co? No, tak ono to tak třeba někdy je, když vidíte ženu a řeknete, je, tak ta bude třeba starší než moji rodiče a řeknete čau, čau, bák a ona řekne ne, říkej mi jenom ko, takže já jsem ne starší teta, ale mladší teta. Jo, že vlastně jako si řeknou, ty sně ty plašpatu. Takže to si představuji, že přijde a řeknu, než mě řekněte ročníky, já rozumím. Aby jsme si spolu mohli popovídat. Jo, a jak to mám odhadovat? A teďko, když mu řeknu svíčku a on se cítí jako bak, nebo jak se to říkalo, tak se urazí? No ne, tak neurazí se. Když mu řeknu mladším, tak se neurazí, ne? Mladším zájmenem. No to ano, většinou se neurazí. No. Ale ve Vietnamu je jako normální, že vždycky se zeptáte na věk. Nebo neřeknete, kolik je ti let, ale řeknete, v jakém roce ses narodil. Ano, no to ano. Je vlastně se zeptat na věk. No, co máte v plánu ještě? Co mám v plánu? Mám v plánu dál vařit na Instagramu. Dál dělat takový, jak říkám vždycky, svůj dementní humor. A máte docela dobrý humor. Jsem ráda, že máte stejně špatný humor jako já. A no a dál bych chtěla dělat to jídlo taky, ale myslím, že trošku zase jako s nějakým přesahem třeba jako do výživy, něco jako třeba nějakou spolupráci s farmářema, prostě aha. Dát, poskytnout ten svůj prostor třeba i lidem, kteří jako mají to řemeslo, který se nějakým způsobem týká toho vaření, který tomu rozumí víc než já. No tak to je krásný, tak vám budeme držet palce, ať se vám daří. Čilita! Děkuju. Čili.